bylo to dneska rychlý. Věděli jsme, že za sebou musíme udržet mazáka. To se nám povedlo. Jel celou dobu za náma, jeli jsme v klidu, tak aby jsme to dojeli, ale zrovna pomalu to teda nebylo, letěli všichni. No a akorát ten poslední těch 13 km tady, tak to jsem byl nervózní jako prase, jestli to auto ještě vydrží. To se prášilo, bylo tady hodně rozbitý, tak to byla taková zbytečnost z mýho pohledu, ale jináč dobrý, dneska ta etapa byla fakt pěkná, rychlá a hezky zkusila. Nemrzí tě, že z toho nakonec nebylo to 10. místo? Nebo ten do té desítky? Ale nemrzí, my jsme se přijeli s tím, že si to užijeme. Letos jsme měli fakt velkou pohodu v posádce, nebyly vůbec žádný rozepře, žádný hádky. Všechno klaplo, David navigoval perfektně, Šiky včera perfektně spravil auto, takže si myslím, že letos jsme to odjeli v pohodě, bez žádných problémů a že jsme si to užili a co to je 26 minut v celkovém životě, to je nic, takže holt jsme 11, to se nedá nic dělat. Ale ono možná, prý by to z toho desítka mohla být, protože Francouz Garus je ještě někde na trati, něco řeší, nějaký technický problém. Tak jasně no, konec Dakaru je až tady, kde se odezdává karta, tak jestli mají technický problém a se bohužel nedojedou, tak asi postoupíme no, takový je Dakar, no prostě cíl je až teďka tady no, tak je mi líto, protože na to, že jel poprvé s Tatrou, jel pěkně, přál bych mu to, ale tak to je. Jak budeš vzpomínat na tenhle ten Dakar? Co si z něj odneseš? Tak je to další zkušenost, to můj třetí Dakar. Myslím si, že to bylo dobrý, že jsme ze třech Dakarů vlastně dva dojeli. To se málo komu povede. Takže to bylo asi obrovský štěstí a je to zase úplně jiný Dakar. Nejdřív byla Argentina, Bolivie, Chile, kde to bylo dlouhý, rychlý, pak bylo loni Peru. No a letos Saudská Arábie, já mám tři Dakary odjetý a každý jiný. Takže super.